Tak hezky, jak si zapokrouhlou absurdity světa, ve kterém žijeme. Ale teď už Libor Bance. Dáte si šampus, pánové, zeptala se s pokázanou dobrosrdečnost. Na, trochu se napiju. Co je, špatně vidíš, to nic to tě přijde. Trochu to bolí, já vím, ale kdybys nedělal hlouposti, uvidíš, do zítra to bolet přestane. Byl to rozhovor mezi nějakou dívkou a chlapcem na palubě lodi při západu slunce. Ahoj, já jsem z Rumunska. Cože? Je v Rumunsku. Nemusím ti vysvětlovat, že je nutný to ověřit. Já naopak. Pak objevil počítače pravec a já... To je čili šílenství. Nic si z toho nedělejte, soudruhu majore, nemá to smysl. Co pořád děláš u toho okna, Ilio? Na co tak zíráš? Dívám se. Jak sněží, soudruhu majore. Jedním tahem a ty logicko-syntaktické celky jsou tak udělány, že prostě rozbíjet je jen kvůli tomu, abych se dobral nějakého kýženého rýmu. Podle mě je prostě hřích, neúcta k tomu autorovi, anebo prostě samozřejmě bezmoc. Takže proto také jsem možná byl z hlediska těch, které jsem kritizoval, kteří tedy se mohou cítit nějakým způsobem snad dobře. Značil pan doktor Rubáš, proto jsem byl ale na základě konkrétních údajů, příkladu, takto tedy nechci říct přísný ani neúprostný, ale prostě postupoval jsem ve všech případech stejně. Tak. Jako ta inscenace je taky vlastně svým způsobem reprodukce a u každé té reprodukce jsou vlastně tři takové ty základní pilíře. Je to ten autor, ten originál, ta původní věc, ta původní hra. Je to ten divák, ke kterému je to směřováno a je to ten interpret. A pokud my budeme absolutizovat toho autora, tak samozřejmě jako se ne docela jasně zřetelně projeví teda ten vklad toho překladatele a divák bude s tím způsobem tápat, protože to právě naráží na ty meze srozumitelnosti. Pokud se bude a nějakým způsobem absolutizovat ten divák, tak je to právě taková ta aktualizace, která si myslím, že v určité době měla obrovskou funkci. V 60. letech, když se překládal Shakespeare pro studiová divadla, a Shakespeare mluvil jako politický autor, tak samozřejmě ten zřetel k tomu divákovi byl zcelovrátný. A tím třetím pilířem je právě ten nutný převod, ten tvůrčí vklad toho interpreta, toho režiséra nebo i toho překladatele. A pokud ten tvůrčí vklad jaksi převáží, tak to opět jaksi ztrácí, protože někteří diváci i tyhle experimenty velice milují. Existuje obrovská vrstva lidí, kteří to nesnáší, kteří se v tomhle tom jako ty názory velice dříví. Ale dá se říct, že prostě jako neexistuje samozřejmě žádný ideální a jediný naštěstí. Chvála Bohu, jediný jaksi oktrojovaný způsob, může se to dělat prostě pouze moderně, může se to dělat pouze klasicky. Krásně, že vlastně ten autor je otevřen různým interpretacím a různým inscenačním postupům. Já jenom bych byl rád, aby si to bylo pojmenované, že toto je
prostě experimentální pohled na Hamleta. Začínáme-li prostě tím, že Hamlet, nebo Ofélie přivede Hamleta k mrtvému Poloniovi, tak jako mi to trošku vadí, protože prostě ta stavba té hry je nějakým způsobem vytvořena. Má svoji logiku, je to jistě taková ta tak puzzle, jak se říká pucle, kde každá ta součástka, každá ta část má své místo. Myslím si, že ti inscenátoři by tohle to měli respektovat a dávat si na ty věci pozor, ale nemůžete říct, tohle to je prostě nemožné, protože přirozeně každý chce vyjádřit svůj názor, každý se chce na to podívat nově. Myslím si, že to není ani v toho divadla jakýsi mus, jako to je třeba u toho tvarku. Nebude už nikdo teď kreslit kubistický podobně, ale bylo by to prostě opakování téhož, ale u toho divadla samozřejmě se dá interpretovat. Musím vám říct, že myslím si, že u toho Shakespearea doteď jsou kouty a jsou místa, která jsou objevná pořád, protože ty interpretace nejsou vyčerpané. Já jenom chci poznat, že s tím souhlasím do písmene a to, co říkáš, Jirko, jsem řekl xkrát při různých příležitostech, kdy zároveň si experimentálního divadla nesmírně vážím, protože víte, je to vždycky přínos, ale Jiří Josek má podle mě naprostou pravdu s tím, že jde o to přiznat to, že tohle není Shakespeare, ale že to je podle Shakespearea a že to stvořil ten a ten tvůrce. Proč se po to autorsky nepodepsat? Opravdu je to rozdíl mezi, myslím, anglickým cítěním i nakonec eticko-právním, že jo? Ne právním v tomto případě, ale eticko-právním, že určitá, promiňte to slovo, ale přeci jenom určitá, já mám představu babičky, která jde na Otela a chce vidět Shakespeareova Otela a vidí prostě úplně něco jiného, tak tam by to samozřejmě řešil v programu ta stručná anonce, že je to, že to není Otelo Shakespeareu, ale že je to Otelo podle Shakespearea napsán tím a tím. Tím by se řešilo opravdu mnoho problémů, ale jinak si myslím, že jsou symbioza experimentu a to i toho extrémního a tradičního divadla je životadárná a nutná a že režisér má právo na tvůrčí uplatnění téměř bez omezení, ale musí tam být, myslím, toto vědomí, že přeci jenom, víte, už proto, že ten Shakespeare je tahač, že jo, to je veliká značka, která tahne lidi do divadla a jako ta pomyslná babička má právo vidět aspoň pokus o to, aby to buď to byl Shakespeare, anebo aby to teda bylo přiznaně něco jiného. O to jediné to je, ale přesně, úplně souhlasím. Děkuju. Pane doktore? Myslím, že náš... 50-minutový čas se naplnil. Já děkuju za vaši trpělivost v tomto akusticky náročném prostoru při sledování všech odpovědí. Děkuju našim hostům za jejich čas, za energii, kterou věnovali do formulování odpovědí a těším se na nějakém divadle, na vašich překladech. Naschledanou, případně při nějaké podobné besedě. Naschledanou. Oh,